Vítejte v podcastu Stačí málo, který vám přináší Generali Česká pojišťovna. A v tomto díle vás přesvědčíme, že stačí jeden poslech a můžete se mít lépe. Dnes nám s tím pomůže legenda české gastronomie, šéf kuchař, podnikatel, autor kuchařek, televizní hvězda, Zdeněk Polraj. Vítejte. Dobrý den. A... Já jsem tady vyjmenovala několik takových jako pracovních titulů a dalo by se říct, že vaše práce je velice komplexní. Kdybych se vás zeptala, co z těch rolí, co jsem tady řekla, případně třeba, kdybyste nějakou chtěl doplnit, je pro vás taková jako nejbližší v aktuální době? Takže v kuchaři člověk asi, jako to vám zůstane asi v DNA, ta kuchyň taková, jako to je, to je přece jenom už něco, co se se mnou leče, celý život, ty ostatní věci, o kterých jste mluvila, tak ty přišly později, takže kdyby se to mělo brát třeba z ohledu na ten čas, tak tak ta kuchyň asi by vyhrávala, no. Mm -hmm. A naopak třeba nějaká z těch rolí, kterou teďka děláte nejvíc? Televizní hvězda už asi myslím, že, že bude vyhasínat pomalunku, polehunku, tak uvidíme, no, jak to dopadne. <laughs> já jsem jako nad tím přemýšlela, říkala jsem si, že vy vlastně musíte být i hodně tak jako manažer, a protože máte pod sebou vlastně zaměstnáváte tými lidí mm. a Kdybych se vás zeptala, taková trošku jako otázka, jak se pozná dobrý budoucí zaměstnanec? Dobrý budoucí zaměstnanec, no jak se to pozná jako všeobecně, to já nevím, ale myslím, že vždycky je důležitý se asi, když se s těma lidma bavíte, zaměřit na několik jako základních věcí. E, myslím, že ten přístup k práci nebo takový ten opravdu to, to ten, jak bych to řekl, takový ten, ten zápal pro tu práci a tyhle ty věci, to je asi prostě strašně důležitý, ta chuť těch lidí jako pracovat mm. vlastně, jo. Pak určitě je asi dobrý se zaměřit na to, jaký mají ty lidi jako pracovní nějakou etiku v tom smyslu, jestli, jestli jim vadí, když nepřijdou do práce nebo nepřijdou do práce. Myslím si, že je hrozně důležitý, aby ty lidi nějakým způsobem měli uspořádaný jako taky soukromý život trošku. Mm. A to jsou asi tak ty základní věci, ale my vlastně vždycky hledáme jako ochotu pracovat a, a, to, aby ty lidi pro tu firmu, aby tam měli nějaký taky jako sociální jako fit, aby, aby tam prostě tam lidem jako úplně nelezi na nervy, který tam budou s níma, protože my děláme v prostředí, který je docela, může být celkem stresový, jako čas od času a tam se samozřejmě projevují jako ty mezilidské vztahy dost, dost, výrazně a, a ty lidi prostě musí mít schopnost jako zapomenout na to, co se stalo a, a nebrat to nějak jako osobně prostě v tom zápalu té práce si ty lidi můžou říct všeli jaký věci, ale, ale jako když ten den skončí, tak by měli skončit i jako ty ty věci, které se odehrály a druhý den by se mělo začínat na no, novo, úplně. Mně teď napadlo, jak jste povídal, že vlastně, když byla korona, tak gastrobiznis hodně musel změnit jako svoje nastavení, takovou tu filozofii a i to vlastně, jak probíhá ta každodenní práce a s ohledem na to, jak jsem se ptala na dobrýho zaměstnance, ukázalo se potom, jako kteří jsou takoví ti dobrí zaměstnanci, že jste vlastně dokázali rychle přepnout na ty nové modely. Teď myslím tím, že jste třeba začal provozovat e-shop s rozvozem jídla a tak. No tak jako samozřejmě ta flexibilita nebo ta schopnost se přizpůsobit té situaci v té astronomii je jedna ze základních věcí. E, pro ty lidi v té kuchyni vlastně ten, ta změna nebyla tak velká, dobře vařili něco trošku jiného, než byli zvyklí, servírovali to úplně jinak, než byli zvyklí a, a tak dál, ale tak jako Dobrý kuchař, když vaří, tak má být jedno, co vaří. Vždycky by ta věc měla být nejlepší možná a, a myslím si, že je vlastně v principu jedno, jestli děláte karbanátek do krabičky nebo jestli děláte něčí řbet na talíř. Vždycky byste měla mít dost velkou úroveň té profesionality, aby, aby to bylo k něčemu prostě. Rozumím. A já bych ještě u toho e-shopu a u toho rozvozu jídla zůstala, protože uh, já jsem měla vždycky takový pocit, že prostě jít do vašich restaurací je celý celistvý zážitek. Mm. A není to prostě jenom o tom výborným jídle, ale je to mm. prostě i o tom servisu, o všem mm. tomu. A nedovedu si představit, jaký by to pro mě bylo, kdybych takhle jako celistvě vnímala gastronomii a bylo by to zároveň moje obživa, že to musím celý jako změnit. No ta frustrace jako vlastně je dost, byla dost velká mm. musím říct, že já myslím, že do krabiček nevaří rád nikdo teda jako jo, nebo mm. aspoň ty, ty lidi, o kterých bychom mohli říct, že jsou jako gastronomové. Teďka nic proti tomu. Výjimečná doba si zřejmě vyžaduje jako výjimeční opatření a a úplně jako skvělý to není, ale my jsme vlastně museli se adaptovat na tu situaci a a prodávat to, co jsme věděli, že se bude prodávat. My jsme věděli, že ty věci, které jste vyjmenovala, které jsou asi nějakou konkurenční výhodou, jako pro nás by mohly být, jako jedným slovem, že to asi umíme, tak to najednou bylo všechno pryč a jenom se rozhodovalo o tom, co bude v té krabici, která vypadala stejně jako všude jinde. A ale znova, my jsme se snažili i do té krabice prostě dát ten standard a, a je to složitý ty lidi namotivovat, aby, aby dělali dobře práci, která je tak strašně moc nebaví, jako je baví nějaká jiná. Ale, ale pak jsme pochopili, že není zbytí a že, že tu věc prostě musíme dělat. Já jsem, my jsme se o tom dlouze bavili, jestli jako budeme dělat krabice, nebudem dělat krabice, sedneme si, dáme ruce do klína, dělat nic. Bylo to jako složitý rozhodování, nakonec si myslím, že zvítězil jako, vysotě, jako úplně pragmatický přístup a říkali jsme, no tady to dělají všichni takhle, no tak to budeme dělat taky tak. Já se zeptám takhle s tím e-shopem, tak se vrátím jakoby k těm Já. technologickým věcem. Jak vnímáte takový to, že v dnešní době, a možná ta korona ta tomu teda podle mě moc nepomohla, si spoustu lidí zvyklo místo toho chození do restaurací a toho brát to jako nějaký zážitek, tak prostě, že to je spotřební věc, že se tam jdou vyloženě jako najíst a tudíž třeba používají i různé aplikace a objednávají si jídlo. Hmm. Jak se na to díváte jako někdo, kdo to gastro? Ne, takhle, hmm. my, my děláme, my děláme službu, která potřebuje toho živý hosta na tom místě v té restauraci. Takže já, jak jsem řekl před chvílí, my ty krabičky moc jako ne, ne, neprožíváme, jídlo sebou, jakkoliv si myslím, že do budoucna je to významný biznis hmm. a určitá část lidí u toho docela určitě zůstane, tak kvalitativně z principu věci nikdy nemůže být tak dobrý, jako si sednete v restauraci. A teďka jsou různý typy toho jídla, který samozřejmě fungují líp nebo ne v tom módu, jako toho, toho home delivery, ať už je to, já nevím, pizza, nebo, já nevím, čínský jídlo, tam je to stejně jedno, jak to vypadá, že nebo když to bude, ale nevím, sushi funguje dobře a tak dále, ale, ale jako obecně objednávky jídel sebou, ano, je to tady, asi to tady jako zůstane, Hmm. Kdybych to měl brát, tak jako ze vším, že prostě napřed to funguje v cizině a pak to začne fungovat tady, tak vypadá to, že si na to lidi jako asi docela hodně zvykli. No, pro mě osobně to nemá žádný, jakoby, význam. Já, já sídlo domu neobjednávám nikdy. Nikdy a... jsi to neudělal? No, já jsem to párkrát asi, jo, ale ale jako obecně mě to nebaví jako a, a nic mi to neříká, takže, ale jsou zase lidi, kteří to vidějí úplně jinak, kteří to vidějí jako palivo, potřebují se prostě najíst, nakrmit, neprožívají to asi tak, jako to prožívám já, no tak pro, pro ty lidi je to samozřejmě ideální věc. Tak jsem to... Bohužel si myslím, že to jako vede k určitý jako degeneraci jako těch lidí, protože já si myslím, že jídlo je svým způsobem aspoň částečně nějaká jakoby kulturní věc, která jíst prostě u stolu z talíře příborem si myslím, že by měla být jedna ze základních věcí a, a prostě hltat to z té krabice, o které já jsem přesvědčený, že to z ní jako 95% lidí ani nevindalo, tak to mi jako nepřijde, že jako nějaká super jako estetika. No, tak jsem to právě myslela, že jako, jako ta gastroscéna potom, no, otázka, jestli se to dá nazývat jako gastroscénu, ale ten způsob toho jako vnímání, že si jako dopřeju jídlo z restaurace versus prostě to, že si ho dopřeju a nechám si ho dovést, je podle mě přesně úplně něco jiného, že tam není už ten zážitek. A zase, to je nepřenositelný. Zážitek restaurace je nepřenositelný do domácího prostředí jednoznačně. To, to, jsem se právě jako chtěla zeptat, že kdybychom se podívali na takový ten Způsoby, protože tak, jak to vnímám já, tak si přesně říkám, jako, nebo když jsem já byla malá a chodili jsme s našima do restaurace, tak to bylo prostě velký zážitek. Nedělalo se to tak často, protože aj jako ekonomicky na to člověk prostě ještě tolik neměl. Pak se z toho stalo něco, co je, jako, je vlastně taková jako záležitost. Mm -hmm. A teď se z toho stalo tady ten jako hybridní svět, kdy prostě žijeme na home office, všechno chceme rychle, tak si to jídlo objednáváme. A já jsem měla otázku, jak jako, protože vy jste otevřel svoji první restauraci v roce 2000. 2007, jestli ano. se nepletu. A od té doby, jak byste řekl, že se to jako proměnilo? No já si tak myslím, pa pardon. Pardon, no. pardon, ne, já ne, jsem vlastně ne, chtěla ne. jenom to zasměrování, že teď to myslím na to, jaký jsou nároky těch lidí a no. naopak to, co jsme probrali předtím. Já si myslím, že ty zákazníci se určitě staly o něco náročnější. Hmm. Dobrá zpráva je ta, že jim přestalo vadit za to zaplatit, za to, že to bude lepší obecně. Si myslím, že lidi se začali koukat na peníze úplně jinak. Dorostla vlastně nová za tu dobu, co my jsme v biznisu, tak vlastně jakoby nová spotřebitelská generace, která už jakoby vyrůstala vyrůstal jako v reálnějších cenách. Jo? Takže to by asi bylo dobrý, ještě na konci roku 2019 jsem si myslel, že se to rapidně mění k lepšímu a ten COVID to jenom trošku zpomalil, ale myslím, že se to bude zlepšovat dál, takže ta nabídka je, je super, do toho biznisu vstoupila spousta mladých lidí s nějakýma představama, v principu jako ve správném módu, protože šli do té gastronomie kvůli tomu, že to mají rádi a, a ne, jako to bylo v 90. letech, kvůli tomu, že jim zbyly nějaký peníze, takže ta motivace si myslím, že je správná, strašně tomu samozřejmě pomohlo jako ten mezinárodní kontakt nějaký a dneska tady, těch, dneska tady takovýhle zahraničních konceptů nebo zahraniční kuchyní je hrozně moc, kterou se ty lidi prostě, který se ty lidi naučili přijímat a, a je to toho dneska naprosto jako plnohodnotný a legitimní jako biznis. Typicky, já nevím, sedíme v Karlíně, tak tady se děje spousta věcí, spousta věcí se děje v různých takových těch lehce hipsterských, mm. jako v oblastech. Taková ta, ta bistro kuchyň typu, že se to dělá jako relativně za málo peněz, pro, je to myšlenkově mladší, tak toho je tady spousta a mě se na to kouká moc dobře, protože si myslím, že to vytváří velice kvalitní podhoubí k tomu, aby ty lidi, kteří prostě ty, ty nízké rozpočtovky jednoho dne přestanou bavit, tak se s tím posunou do něčeho lepšího a, a myslím si, že jako česká gastronomie, o, o budoucnost české gastronomie já se vůbec nebojím. To vnímáme podobně, nebo já se tak jako považu za tu generaci, která dorostla a úplně mm. mi to jako mm. nevadí dávat za jídlo. Když to je právě jako fakt dobrý a fakt dobrý zážitek, tak, tak, tak je to super, tak si to právě jako užívám. A mm. ještě navíc, jak my jsme postiženi sociálníma sítěma sdílením všeho, tak no. jako to tomu podle mě jako komplexně celkem pomáhá. A mě u toho napadlo, že dneska jsou takový jako trendy jídelní, jo? prostě mm -hmm. různý paleo, uh, vegetariánství, mm -hmm. už je úplně standard, že jo. Jasně. A tak. A napadlo mě, jako jak si myslíte, že to ovlivní právě tu gastroscénu do budoucna v tom smyslu, jestli třeba dočkáme meníčka, kde to bude rozdělený podle toho, co je keto. A budou vznikat speciální podniky? Tohle, tohle je zajímavá otázka. Já, když jsem dělal šéf kuchaře v Marriottu, těsně předtím, než jsme začali z Café Imperia, mm -hmm. takže rok 2005 6 myslím, že se to řešilo, tak Marriott vlastně se globálně jako rozhodl, že budou nějakým způsobem reflektovat letem vývoj. Protože mm -hmm. v té době už bylo jasný, že já nevím, 80 milionů američanů má nějakou jakoby dietu v úvozovkách, jinak řečeno nějaké jako stravovací preference, a, a že by se tomu jako mělo jít naproti, takže se, takže jsme řešili věci jako, já nevím, low sodium, že ho, málo mm -hmm. soli, mm -hmm. low carb, yes. vegetarian, tyhle ty věci. Musím říct, že v restauračním světě jako takovým že se to vlastně vůbec nechytlo, Niko, mm -hmm. nikoho to moc nezajímalo. Mm -hmm. A jestli by se na tom dalo stavět, nevím, já samozřejmě bez bezmasá jídla, nebo vegetariánská, veganská, chcete-li, je to určitě na vzestupu, myslím, že se jedná o jakoby nějakou módní vlnu, ale zdá se, že tímhle tým směrem se vypravila i spousta jako, jako opravdu renomovaných restaurací, mm. Jo, jedna za všechny. Eleven Madison Park v New Yorku slavná, úspěšná restaurace. Najednou představí něco, čemu se dneska v Americe říká plant-based food, jakože to je prostě rostlinného původu, všechno. Vlastně všechny restaurace, které jako za jako ty špičkový, tak už dneska jako běžně řeší, jestli máte nějakou alergii nebo nějakou stravovací hmm. preferenci, nebo vždycky tam bývá i nějaký jako nějaká bezmasá, jakoby varianta, ale nemyslím si, že se to stane. Já si myslím spíš, že budou vznikat specializovaný podniky, který se budou zaměřovat na tohle to, hmm. ale že by všechny restaurace, každá měla to to, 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 to i to, tak to si myslím, že se nestane. Mně to napadlo, protože moje maminka je přes 20 let vegetariánka mm -hmm. právě si pamatuju, že vždycky, když jsme chodili v 90. do restaurace, tak to bylo osmaženým sýrem. A prostě tím to v podstatě haslo. V lepším případě talíř, teplý zeleniny. Přesně, nebo zapíka na no, brokolice, klasiky. A teďka už je to tak, že jsme schopní do restaurace, kde se teda dobře nají i ona, a dobře mm -hmm. se najím i já, a já jím mm -hmm. jako všechno. Mm -hmm. A takže jsem si právě říkala, jestli ta cesta jsou přesně. Ty specializované podniky, anebo spíš jako kombinace tady téhleté jakoby různorodé nabídky? Myslím, že každý soudný restauratér tenhle ten vývoj jako vidí a, a myslím si, že všichni jako nebo když budu mluvit z záraše restaurace, hmm. Tak nevím, jestli strikt, striktně vegánsky jsme, jsme schopni to udělat, ale myslím, že dneska je úplně normální, že se používají bezlepkový pečivo, že jo, a, a že, že tam na to menu jsou vždycky dvě, tři věci, které jsou opravdu jako uvařený jídlo, který nemá v sobě žádný maso. Pokud je někdo striktně vegan, tak myslím, že jsme ještě my aspoň schopni nějak tu věc vždycky upravit tak, aby to vyhovovalo, ale že bychom to viděli vysloveně jako by koncept, mm -hmm to my to neděláme, ale jakoby určitě si myslím, že to tady je a nějakou chvíli to tady bude a, a jsou lidi, kteří se tím velice slušně živě, jako, takže určitě to má nějaký smysl a, a, já za mě, já si myslím, že jde o to, aby to jídlo vždycky bylo dobře kuchařsky uvařený, aby to nebylo něco jako něco, aby prostě veganský stravování neskončilo sojovýma buřtama, umělýma kuřecíma hmm. křídílkama. Já si myslím, že je to nějaký koncept, je to o nějakým gastronomickém stylu. Živí se tímhle způsobem miliarda plus jako lidí na světě. Že jo? Celá indická kuchyně z velké části v zásadě veganská. Že jo? V Ázii je toho spousty, takže něco na tom asi určitě bude. Ale říkám, z hlediska podnikatelského, já bych asi do veganský mm. restaurace asi neinvestoval. Pro, proč? Protože tomu za prvé nerozumím. Mm -hmm. a, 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 až tolik a za druhý mi to připadá trošku riskantní. Mm -hmm. S ohledem na to, že by mi to třeba nikdo neuvěřil, nebo že by se to blbě Jasně. prodávalo, nebo Jasně. nebo věci. Hele, to možná pletu, možná ne, nevím. Jo, jako... Jasně, tohle je prostě... Vážný. Já si myslím, že je důležité, asi by se do toho i složitě schánili třeba ty lidi pro mě a, a tak, jako mm. prostě, protože myslím, že ty lidi, kteří to vaří, tak samozřejmě to, ty musí trošku žít. Já měl zážit, když jsme točili tamhle v Plevelu, že jo, v Krymský, mm. tak jako to jsou trošku jiní lidi. Já nevím, jestli bych úplně s nima dokázal, jako bejt pohromadě a, a podnikat jako v letom v segmentu, jako. Myslíte jako jiní lidi tím, jak přemýšlí, jak přemýšlí o tom biznise. a vidí tak? ten svět malinko jinak, než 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 ho asi vidím já. Uh -huh. Můžete být nějak jako konkrétnější, co to také zaujalo? No tak měli jsme tam třeba kuchaře, který si na protest proti proti hovězímu masu jako nechal jako vypálit jako značku, aby aby bylo vidět, jako jak se s těma zvířatama špatně zachází, tak a, a takovýhle ty věci a uh -huh. hele, ať si každý věří, čemu chce, na mě, jako mě tohle to úplně nesedí a, a asi nezdílím ne, ne tenhle ten, tenhle ten lifestyle, takže asi, asi o tohle se jedná. Na druhou stranu mě tak u toho napadlo, že vlastně, toto je jako extrém, to, to, jako chápu, ale že tady tyhle ty jako různý aktivistické věci tak jako pomáhají tomu, že fakt potom se třeba jako ty zvířata chovají tak, že mají lepší podmínky a potom třeba to maso chutná líp, já vlastně nevím, jako... Já totiž nevím, jestli to já mám a... tak strašně vytříbený jako chuťový buňka, abych dokázala rozeznat, jestli je to hovězí z dobrýho chovu, to nebo... To poznala první ochutnání. Šťastný zvířata chutnají vždycky líp. To je stará věc, jako... Já to poznám u A, a bylo to u masa, tak, tím. přesně tak, to je jeden příklad za všechny. A u toho masa je to úplně stejný. Samozřejmě věci, věci z velkochovu nebo z, z menšího chovu zásadně chutnají jakoby jinak. A, a na tom na té kvalitě té bílkoviny nebo toho masa je jednoznačně poznat, jaký život to zvíře mělo. Mm -hmm. a, a bohužel mám pocit, že že se i z tohohle toho stala takový, jakoby trochu marketingový reklamní mm -hmm. tahák. Bojím se, že, to, že je v tom velká dávka pokrytectví. Mm -hmm. a, ale hledá, si každý vybere, co chce. Mm. Jo, já si myslím, že já jako... si to taky myslím, že to je nějaký jako trend takový, že to je prostě... No, jako... asi, no, to nevíme nikdo, jo, jako já, já doufám, že to ne, že, ten, že to ne prostě nepřeroste eh, z životního stylu pro pár, jako lidí k něčemu, co bude povinný, abych tak řekl. Jo, to, no, Jo, někde no, jsem chápu. použil to spojení, tak asi nemyslím, že jako, mám, mám pocit, že ty lidi se občas chovají jako tak, že... Jako, asi vrcholným cílem by bylo, kdyby kuřata třeba měli hlasovací právo, to si myslím, že je zbytečný a ne, nemyslím si, že to je úplně nutný. Jako. Na druhou stranu, jako některé ty podmínky, které nebo vždycky potom člověk vidí ty záběry, prostě jak se tam ty kuřata mačkají, tak hmm? jako, to je jasný, že to vyvolá takovouhle reakci, to nemůže vyvolat jinou reakci, že prostě jak se tam, Lid si to žádá. Jo. někdo podniká prostě v něčem, někdo podniká v něčem jiným. Lidi chtějí hodně masa, chtějí ho mít levný, mm. asi to úplně jinak udělat nejde. A říkám je samozřejmě na každém, aby si sám zhodnotil, jestli, jestli mu náhodou není podezřelý, že kuře že stojí 50 mm. korunů jedno a, a 320 korun nebo 350 korun stojí druhý. E, já jsem ochutnal z celé té škály, vím, jak to je. Myslím, že je je to docela zajímavé ty věci porovnat mezi sebou. Jo, to si taky myslím, že je zajímavý. No, to bych a... tak jako v rámci třeba nějaký edukace společnosti o tom, proč jako se to vlastně vyplatí utratit víc, protože pak je ten zážitek úplně jiný. Ale vždycky je lepší Žižka Miru než sraček, jo. Prostě a... takhle to je jako jo a ono to prostě je ty šťastný zvířata jednoznačně chutnají lépe. Myslím si, že Kuře z dobrýho chovu má lepší život, než má někdo, kdo třeba v té kuchyni mají nádobí, jako. To, to je krásný marketing, to by byl hezký slogan. Takže jako pobavili teďka o těch kvalitních potravinách, to bylo zajímavé. A mě napadlo potom v kontrastu, jak jsou takový ty jako, um, že Češi mají někdy takový ty nostalgický prostě jako týdny různý, jo, prostě vě, retro týdny a tak. Já jsem úplně fascinovaná tím, jak je to vždycky úspěšný. A teď jako to stojí takhle jako vždycky v kontrastu s sobě tady ty, jako pojďme zvyšovat kvalitu potravin, ale zároveň jako vyprodáme totálně prostě když je tam retro týden. Jsme sentimentální. Jsme sentimentální, no. A v tom jídle jsme taky sentimentální. To rozhodně. To rozhodně. A jak se teda využít třeba biznisově takhle? Jak nad tím přemýšlí jako šéf kuchař? My o tom nepřemýšlíme, o těchto věcech nás. My jako nejsme žádný velký, jako že bychom podléhali nějakým trendům nebo nějakým krátkodobým akcím nebo něčemu takovému. My, má, my máme nějaký jako styl svůj, jakým tu práci děláme a snažíme se jako, myslím, že ten styl je relativně úspěšný a, a určitě ne, nejsme jako my, zrovna podnikatelé, který by nějakým způsobem jako si říkali, pojďme to dělat každý tři týdny nebo tři, čtyři měsíce jinak. Co jsou krátkodobí věci a já teda jsem, já protože jsem ve starém systému, systému nebo ve starém režimu prožil více jak 30 let svého života, tak já retro takový to, takový to socialistický, já to zduše nenávidím já jsem to takhle myslela spíš jako na tu nostalgii, že máme jako tendenci být nostalgičtí a jako jak se to dá využívat v jídle, ta nostalgie. Prostě to ten lidem prodá ty věci, které se jim prodávaly před 50 lety. Jako no, já, jak říkám, já nostalgie... Nevím, třeba... mě pro mě je to jako neznámý pojem. Jako já, já nejsem nostalgický. Jako téměř nikdy. a, a takže využívat toho, dělat ty věci jako v gastronomii si myslím, že obzvlášť ta nostalgie není vůbec jako na místě, protože to, co se tady dělo v minulosti, tak, tak bylo určitě horší, než, než to, co se tady děje teďka, takže... Na druhou stranu... Nostalgie mám... je samozřejmě po těch cenách, že jo, ty lidi no, si pamatujou, že to stálo, já nevím kolik, že jo, ale, ale jinak jako asi to není úplně nostalgie, je to takový, jestli člověk říká, no jo, vlastně takovýhle to taky bejovávalo. Já jsem to myslela spíš tak, že jako jsou takový ty jakoby tradiční, poctivý recepty. Zřejmě to funguje. Který, no jo, přesně. Jo, a potom, jo, když se jo, někdo jo. objeví buchtičky ze šodo, tak prostě třicátníci jsou penačení a běží to podívejte, že jo, tak tady máte typicky, že jo, já nevím, síť jako lokál, že jo, lokál je de, de facto, jakoby retro, že jo, funguje to výborně, nic mm. proti tomu, stojí to na celkem jednoduchých věcech, který si pamatujeme z minula a jako ty lidi to baví a to si myslím, že je na tom to nejdůležitější, jo, pokud, pokud si najdete svůj prostě market, svoji skupinu lidí, který baví ty, co tohle to zrovna funguje, to, tak, tak tím je to posvěcený, jako. Ještě mě napadá uh, teďka takhle k těm trendům, a k tomu jsme tady probrali, tak je jako cestování za jídlem. mám pocit, že to je jako taky jeden z trendů. No jo, myslím si, že jo. A teď jako myslím takový ty nejenom, že do zahraničí, ale třeba i po České republice, já nevím, Lukáš Hejlík dělá tu gastromapu svoji jo, a no. takhle, jo. že prostě lidi vyloženě účelově jedou do nějaký restaurace, i když je 100 kiláků od nich, ale prostě pojedou tam, protože hmm to někdo jako hezky odprezentoval. Mně napadlo, jestli vy takhle, když třeba cestujete, taky si používáte, nebo jestli byste doporučil někomu, kam se podívat, kde se jako, kde jsou záruky toho, že se dá najít dobré jídlo. No, tak je, já jsem si, že v tuhle tu chvíli gastronomicky nejzajímavější oblast jako je Španělsko. Mm -hmm. Myslím si, že je tam i skvělý poměr té ceny toho výkonu. Myslím, že to je vysoce kvalitní gastronomie, kterou kterou prostě nějaký průkopníci v minulosti nastartovali někam úplně jinam, že jo. Ferran Adria, že jo, ze svým Bully. si myslím, že na no, zásazně změnil jako španělskou, jako gastronomickou scénu, modernizoval a, a přitáhl k té práci strašnou spoustu mladých lidí s tím svým, tím svým příkladem, takže Španělsko je určitě dobře, Francie, Bretáň určitě, určitě skvělý, Myslím, že dobrý věci se odehrávají ale i v, i v Rakousku, i určitě i v Německu, v Itávo, Itálii, asi nemluvě. Um, já myslím, že všu, všude jako je něco. Lidi mluví krásně o Třeba o Dánsku, o Kodani, hmm. kde já jsem nebyl nikdy, jako tak to neumím zhodnotit, ale. Na, asi bych řekl, že se všude dá něco najít. A to, co dělá Lukáš, o kterým jste mluvila, tak si myslím, že je hrozně zajímavý, protože, e, aby jsme se nebavili jenom o té cizině, myslím si, že i spousta zajímavých věcí pomalu, ale jistě vzniká v České republice, nebo už to funguje nějakou chvíli. A, a vlastně, vlastně mi to připadá skvělé, že že ty lidi, že tam lidem není za těžko si sednout do auta a jet někam prostě 100 kilometrů, v cizině je to úplně běžná věc. Mm -hmm. Tady se to možná bude dít taky, no. Jako vím, že jsou prostě místa, kam ty lidi jedou buhvý odkáť a připadají to skvělý. To mm -hmm. je co máte dělat za jinýho, to přece budete sedět doma. No asi, ne, mně to přijde taky skvělý. Uh, ale já jsem to myslela i tak, jako jestli třeba máte nějakou, jo, prostě teď Lukáš má tu gastromapu, tak se tam prostě, já se třeba dívám tam, nebo potom se dívám na Google, ale napadlo mě, že se ptám vás, jestli taky jako používáte nějaké jako vyhledávání tohle, nebo, nebo jestli byste je poradil někomu, jaký vyhledávání dobrý, jako aby tam fakt byly ty kvalitní restaurace. Tak těch průvodců je do, dobrých asi několik. Myšlen jako, jako jeden, jeden, z mnoha si myslím, že dobrý průvodce. Po tom internetu lítá sam Pelegrino, je určitě dobrý, kdybychom mm. se bavili o, tom, o těch, o těch, jako špičkových místech. Určitě těch serverů je mraky a já o nich ani nevím, ale v zásadě já nevím, existují trip tripervisor a tyhle věci, když tam je to velice, je... Spo... to mm, velice správě, sporný, no. jako tam, tam, si jako prostě nemyslím, že to je kvalitní věc, ale, ale jako nejlepší zeptat se těch místních, ale když, ale když si chcete udělat přípravu a, a domácí úkol a opravdu se, tak se tím nějak progooglíte. Myslím, dneska se dá určitě. Jako, nejsou jedin, Není ten, ten Michelin není jediný, nebo to Pellegrino, nejsou určitě, nebo Varta se používá hodně v Německu. Ne nejsou to asi jediné věci, které existují, ale, ale po, po internetu samozřejmě taky lítá jako spousta jako šuntů, který si myslím, že typicky jako to, co, o čem jsme se tady bavili, tak jako tam. Tam je to vždycky průšvih, jako na ty hypervisorů většinou teda. Tak Já je. mám taky z toho ten pocit právě. Takhle A i mi je. přijde, že jsou jakoby podniky, které potom vloženě nutí toho člověka to ohodnotit. A on to to je jako to navíc cíl. ještě strašně snadno jako korumpovatelný, že jo, v tom smyslu, že nám přišly nabídky, že prostě e, borci nám zařídějí že tam prostě vy se proskáčeme o čtyři stránky dopředu Fakt, a ne? no vlastně, no tak to, to funguje úplně normálně. Tak to je hrozný teda, to se jako spotřebitelka si tím oklamaně, jako teda ne, že bych já tak používala TripAdvisor, ale třeba moji rodiče to používají, no. No, já já okolo... myslím, že, já myslím, že je dobrý, jako si to jako, pokud to berete vážně a stojí vám to za ten čas, tak si to trochu vyzdrojovat si, myslím, hmm. že, se, že, se, hmm. že se nikdy jako, že nikdy neuškodí. No, jo, no, protože a potom ty místní. Jak jste zvíc, mě, zvíc mě. míst, když se na to podíváte, tak si myslím, že to je prostě lepší. No. Hmm, hmm. Nebo přesně jako by ti místní, když se zhlukují. Máte to štěstí, tam že tam někoho znáte, někoho nebo, někoho znamená, ale ne, přesně, dobrá hospoda no. měla vždycky plná lidí, že uh, Já, mě ne, tak jako zajímalo, jak se z, jako z kuchaře stane šéf kuchař? Jo, prostě ty nějaký kariérní vývoj. Vlastně. Takže, jako... No tak v každý kuchyni správný, jako nebo za mýho mládí to aspoň tak bylo, tak funguje nějaká hierarchie. Mm -hmm. Začíná to tak, že prostě někam přijdete, a začíná se vždycky typicky u nádobí nebo těch pomocných prací, pak se dělají studené věci, pak se dělají přílohy, pak se dělá maso. No a pak, když už to všechno umíte, no tak by si vás třeba ten šéf mohl vybrat, že ho budete zastupovat, tak si podbídete pár let jako zástupce, no a pak si najdete prostě tu šéf kucharskou pozici, když to chcete dělat. A jako během toho procesu se většinou ukáže, jestli jste, jaký máte schopnosti a jaký máte jaký máte další vlastnosti, které jsou pro vykonávání takovýhle práce jako nezbytné. Jaký to jsou třeba vlastnosti? Tak potřebujete psychickou odolnost, potřebujete mít organizační schopnosti, potřebujete mít, potřebujete to umět s lidma mm -hmm. a potřebujete mít dost velkou dávku vytrvalosti, zvládat stres. Je to takový dost velký jako multitask ta, mm. ta, ta kuchyň, takže protože se to dělá s lidma, tak je to vrcholně nestabilní že ho zpracováváte, potřebujete mít velkou vnitřní disciplínu, aby, aby, to jídlo, když už si ho jednou vymyslíte, jak má vypadat, tak aby vám tam nahoru někdo nevymýšlel, že to bude nějak jinak, protože to, co dělá dobrou restauraci, dobrou restaurací je to, že to je maximálně konzistentní a, a je to po každý pokud možno stejný, abych tak řekl, a, a tak dále, a tak dále, je to hodně mě to právě vždycky jak je to nastíněné takhle v různých jako reality show a, nebo prostě v celých televizních seriálech, nevím, ve filmech, tak to vypadá jako brutálně stresová práce a si nedovedu představit, že ten člověk, když tam je, nevím, 8 hodin prostě nebo i 14 spíš myslíte? 14 hodin. To je běžný úplně. 14 hodin v takovém stresu. Tak to no, je... tak on ten stres netrvá celých těch 14 hodin, ale, ale gastronomie v zásadě boj s časem, mm. jo, protože jako celou tu dobu trávíte tím, že se připravujete na ty stresové okamžiky, aby byly co nejméně stresující, takže máte nějaký penzum práce, který se prostě musí stihnout za nějaký časový úsek. A, a, ten, ta časová náročnost toho, ta si myslím, že vytváří dost jako velký tlak jako na psychiku. No že když to mám představit, tak prostě ráno začíná tak, že tam mám jako nějaký ingredience, mám představu o tom, co budu vařit, hmm. pak vím, že bude oběd, že bude večeře, že budou nějaký takový ty časy, kdy chodí no. lidi a na to se prostě psychicky e, No, Podíváte se na hodiny, řeknete si, no tak mám, za to, mám na to dvě hodiny, mám na to dvě a půl hodiny, musím to zvládnout, protože úderem, já nevím, jedenáctý, aspoň u nás, kdy, kdy ta restaurace jakoby odvírá jakoby pro biznis, no tak už všechno musí být hotové, pak už jako se nestíhne nic. Mm. Vy jste takhle v reality show vždycky navštěvoval spoustu různých restaurací mm -hmm. a jejich zákulisy. Uh, je toto jedna jako z častých chyb těch restaurací, že mají třeba tak složitý jídlo nebo tak velkou nabídku, že, no, včetě, že to nebo tak málo personálu, nebo v nebo těch, těch důvodů je milion. Jako jo, tak, takže Samozřejmě, já si, já si myslím, že ta správná příprava je prostě klíč k tomu úspěchu. Jo? Mm. A spousta věcí, spousta restaurací, o kterých vy mluvíte, tak tak ty vlastně na to nebyly vůbec připravený, Ty vlastně vůbec nevěděli, jak, jak to má vypadat, nebo, nebo, nebo jak, jak se správně připravit. Jo? a nebo měli tak mizerný kšeft, jako že tam vlastně se vůbec jako nepřipravovali. No, je, je, to různý, ale, ale, v zásadě o tom, jaký ten servis bude, tak se rozhoduje v tom, v tom mezičase, kdy probíhají prostě ty přípravy a, a dobrý šéf, kuchař musí být dobrý organizátor, aby, aby, se mu všechny ty věci seběhly na správném místě ve správný čas. No, je to jako letový dispečer. Jako. Každý v té kuchyni dělá něco a a vy to tam musíte prostě dostat jako na tu dráhu, všechno tam, kde to má být, v ten správný čas a nesmí si vám ty letadla srazit. No? Je, to, je to teda jako o té edukaci, když jste říkal, spousta z nich vůbec neměla, neměla představu, jak to jo. dělat. Takže když jste tam potom přišel a třeba jste jim jako poradil, jak by to správně se dalo zorganizovat, aby to prostě, aby si mm. ulehčili vlastně práci, no, no. tak jako. Potom pomohlo to těm podnikům. Jak kdy. Jakože není to jenom o tomhle. Moc dobrý skoro nemáme, jako je spousta hmm. lidí má prostě zakořeněný nějaký špat, špatný jako pracovní návyky, nebo š, hmm. špatnou jako efektivitu té práce, nejsou schopní ty věci si poskládat tak, aby to na sebe navazovalo a, a to, je, to je prostě běžná věc, co se stává často. Hmm. Jak jste se vlastně dostal tady k té práci v televizi? náhoda, asi bych řekl nejspíš jako úplná náhoda. Najednou jsem prostě stál před kamerou a dělal jsem jako kamerovou, měl jsem říct nějakou větu na kameru, na základě, který se rozhodl, že ta televize se bude dělat. Náhoda úplně jako, nějak jste na to sám aktivně přišel? Nebo Zanechal jsem někde křichu? nějaký, nějaký, my jsme se pokoušeli dělat nějaký jako jako cooking show, takovou tu mm -hmm. tradiční televizní a někde ten záznam zůstal a někdo se k němu dostal a napadlo ho jako, že, že ho poskytne dál. No. Pomínáte si na to, jaký to bylo, když jste zjistil, že jste slavný nebo že vás lidi veřejně poznávají? Že bych si to úplně vybavoval, ten okamžik, kdy jsem si jako připustil, že jsem slavný, to, to asi si neumím vybavit, ale ale ono to ne, nejni, není úplně, že by se to stalo zde, ze dne na den. Mm. Ono to postupně tak jako do toho mediálního nebo téměř showby jako světa jako vplujete a po cestě jako se párkrát natlučete, že, protože děláte blbosti, který by člověk asi dělat neměl. Něco řeknete a něco uděláte. Si to není úplně ono, ale tak jako dá se na to zvyknout. Já právě jsem hrozně přemýšlela na to, jaký to je, když člověk prostě vůbec nic takového jako neplánuje, jo, prostě nemá žádnou profesi typu herec nebo zpěva, která by měla mít jako potenciál toho, že se stane veřejně známým a pak se to najednou prostě tak a celý se to jako promění. Tak... Já jsem to snášel celkem dobře, musím říct. Jako já jsem já jsem nikdy si nestěžoval jako na to, že že by jako jsem, jsem přišel o soukromí mm. nebo takovýhle ty věci. Já jsem možná žádný velký soukromí nepřišel, i když taky jsem měl v období, kdy se moje soukromí věci řešily dost jako veřejně, ale, ale, jakoby já si myslím, že si člověk na to nějak jakoby zvykne. O. Já jsem, jsem, toho názoru, že když se budem bavit o takových těch nejčastějších věcech, který, který má vyjádřený to, o čem mluvíte, tak Buď to se někdo chce, abyste se mu podepsal někde, mm. anebo chce se s váma vyfotit v dnešní době, což jsou mm. takové by dvě věci, který, který má. by se dalo říct, že je to charakterizovaný jako jo. Pak, pak je jiná kategorie, kdy vás někdo nenávidí nebo něco takového, to je taky, to jsem si taky užil, ale... Jste lidi nebo média teďka? No asi spíš lidi soukromně, tak jako dneska vlastně, to je velice jednoduchý, že A, ale nechci no, si stěžovat, jako, když to někomu stojí za to, aby vás nenáviděl, tak klidně. Jak, jak se to dozvíte? Protože já chápu teda sociální sítě. Já mám nějaké svoje jako... webové stránky, no tak prostě jsou lidi, kterým jim to stojí za to, že si k tomu internetu sednou a, a něco vám samozřejmě anonymně napíšou, Anonim. jako co Jasně. si o vás myslejí, Tak dneska, dneska samozřejmě za tu obrazovku, za tu klávesnici se snadno schováte a to, to je snadný, být hrdina, ale ne, že by to převládalo, vesměst převládá, jako to, že ty lidi jsou slušní a já jsem se na to vždycky díval tak, že. Když už to někomu stojí za to, aby za váma kvůli tomu selfíčku nebo kvůli tomu podpisu přišel, tak si vždycky říkám, že to pro něj bylo složitější, než to je pro mě mu vyhovět. No jo, že hezky. ty lidi musí hmm. sebrat nějakou dávku nech, kuráže, nechci hmm. říct vysloveně odvahy, a, a asi to pro ně je méně komfortní, než to je pro mě. Takže proč těm lidem nevyhovět? Vy jste říkal, že jakoby se nechcete stěžovat a že to prostě vlastně zase tak hrozný jako nebylo, co se týče toho soukromí a tak. A co třeba pro nějaký jako okolí vaše, nebo já, já se nedovedu představit, jak jako dotkne se ta změna, že z člověky nebo že je veřejně známý i toho okolí. To, já počítám, že jo. To víte, že asi trošku jo, ale, ale, jak říkám my, my jsme se, nebo já jsem se s tím naučil jako dobře pracovat a, ne, a ne, m, jako neřeším to vlastně. Mm. Jo, naučil jsem se ty věci neřešit, naučil jsem se se ovládnout natolik, že když vám někdo napíše nějaký nesmyslný e-mail, tak na to prostě nereaguju a naštěstí já jsem příznivě ve starýho dobrýho PC, že jo, tam je tlačítko delete, takže tím se to řeší nejlíp jako. Jo a taky se mi mockrát stalo, že máte tu odpověď jako rozepsanou a pokud ty lidi to píšou normálně, slušně, něco, a mám pocit, že by mi to stálo za to na to reagovat, tak jako tak to udělám, ale spíše to výjimka, jako, že, než že bych to dělal často. Myslím, že se to dá napočítat v jednotkách za rok. Mm -hmm. Já si totiž tak jako přesně představuju, že bych byla tak zvědavá, že bych se samozřejmě podívala, co mě ty lidi píšou. A nevím, no, byla ale, to, já ne... jak, jako... no, ale já nepoužívám ani Facebook, ani Instagram, ani Twitter, nejsem, Nejsem moje sociální sítě, které jsou pod mým, nebo moje profily hmm. na Facebooku, kterých je tam, já nevím, X, tak my víme o jednom, který je náš, ty všechny ostatní jsou falešné, Instagram bude asi něco podobného, nebo nevím, hmm. Twitter neřeším vůbec, takže jediný způsob, jak se ty lidi se mnou jako kontaktují, tak je většinou jako přes moje webové stránky. A říkám. Já nereaguju na ty věci jako prakticky vůbec. Mm. Já se ještě vrátím uh, k těm televizním uh, televiznímu angažmu, abych to tak mm -hmm. A uh, teďka hodně frčí takový ty jako kuchařské soutěže. Uh, mě... jako master chef a jako Masterchef a tak. Peče celá země a tohle to. Přesně, no. A no. mě zajímalo, jo, protože jsme se vždycky takhle bavili, jako může ze superstar vzniknout jako pravý zpěvák, tak může jako z takovýhle jako gastro-reality show soutěžní vzniknout dobrý kuchař? Že tam většinou chodí amatérští kuchaři. No, myslím si, že tý superstar je do toho show businessu o, něko, o něco blíž, než třeba z pořadu, jako je masterchef, jako do gastra. Jo, mm -hmm. myslím si, že jedna ze zažitých jako omiluje ten, že, že být dobrý restauratér znamená, jako, že umíte dobře vařit, nebo že již umíte dobře vařit, že byste měla mít restauraci. Jo. Hmm. A, a, on je mezi tím strašně velikánský rozdíl. Jako skutečně mezi profesionální gastronomií a práci každodenní v profesionální gastronomii a mezi tím, že umíte něco dobře uvařit na řeknu teďka do soutěže nějaký nebo, nebo doma, mm -hmm. to je úplně jiný, jakoby jiná, jiná, věc. Jako jo. Takže tyhle dvě věci nejde úplně dobře spojovat a pokavať mi sahá paměť, tak si nemyslím, že žádný z těch lidí, který vyhráli toho třeba toho Masterchefa, že by to vítězství nějakým jednoduchým způsobem se mu povedlo jako přetavit do nějakého obchodního úspěchu. Jsem Iveta Fabešová. Že Iveta se... Fabešová je výjimka hmm. potvrzující pravidlo, ale Iveta se neprosadila vlastně, ta skoro okolností se v televizi objevila v našem formátu, který se jmenoval Na nože, který jsme dělali před deseti nebo jedenácti rokama mezi tím jako zmizela vlastně z toho úplně, všichni na ní skoro zapomněli a najednou prostě ona na sobě tvrdě dělala, že jo, a, a vymakala si to a objevila si vlastně někde i úplně jinde, naprosto bez souvislosti s tím televizním pořadem. Takže já říkám, ten televizní pořad nebo ta televizní publicita určitě tomu může přispět, ale rozhodně to není zárukou toho, že k vám budou lidi chodit kvůli tomu, že jste vyhrál jako nějakou soutěž, to si, to si nemyslím jako jo, spíš si myslím, že se to dá použít třeba, kdyby ty lidi se rozhodli pro nějakou televizní kariéru, že jako budou vařit v televizi dál, tak si mm. myslím, že to k tomu má jakoby blíž, než že by to mělo blízko do takový džungle, jako je profesionální gastro. Že mně přijde, že oni většinou, když potom už jsou takoví ti, kteří se dostanou daleko, tak jako říkají, to je můj sen, otevřít si restauraci, nebo prostě pohybovat se v tom, takže mě právě zajímalo, jestli jim to v tom pomáhá, jako by komplexně, jo? Hmm. jasný, hmm. že jim to pomůže prostě s nějakým zviditelněním. Ale no. A jako, že třeba udělají kontakty. Jo? Prostě, no, on ten protože... restaurační biznis je hodně neromantický, abychom aby jsme si rozuměli. Jo? To, že jako hmm. máte sen to dělat, je jedna věc, ale ona to žádná velká romantika jako není. Jo, ono je to tvrdá, jako je to hodně tvrdý a konkurenční biznis, brutální, jako svým způsobem, jo, v některých momentech. Takže, jak říkám, myslím si, že v gastru může uspět, nebo v, v jakýmkoliv asi oboru lidských činnosti můžou úspět lidi, kteří jsou ochotní tomu obětovat všechno a, a dělat na 120%. Ale, ale úspěch v takovýhle soutěži je relativně jako krátkodobá věc, mm. jo, a je to jakoby nepřenositelný do, to, do, do toho denodenního provozu. Takže tam je to samozřejmě otázka, jak, jak moc to ty lidi chtějí, jaký mají možnosti, jaký mají financování, jaký mají spoustu dalších věcí, které ta gastronomie nevyhnutelně jako vyžaduje když jste měl poradit někomu takhle, kdo si chce otevřít svůj vlastní podnik, ty, ty, ty tak znělo tak spíš, že by se měl já bych hodně si. Já bych si jako prostě odevřel kancelář, kdybych to lidem za peníze rozmlouval, ať to nedělají, jako, ale musíte si uvědomit, že prostě vstupujete do biznesu, kde, kde kde ten poměr těch lidí, který uspějou a který zkrachujou, je tak jako já nevím. 90 ze 100 padne do dvou let. Jo, Nejpozději. Tedy, asi bude ten poměr ještě horší. Třeba. A, je, a je to jako za normálních okolností, se vůbec nebavíme o covidu. Uh, takže devěř, někde jsem čet nějakou statistiku, americkou tuším, nebo jakou, že asi 9 asi 4 nebo 94% restaurací nepřežije díl než dva roky. A to vůbec neznamená, že to všichni dělají blbě, jo. Mm. Já když jsem tady, já jsem tady prostě v Americe svýho času platilo určení, který říkalo break even before you go broke, <laughs> jo, že jako abyste, když odevřete tu restauraci, abyste aspoň dokázala jako zachránit tu investici, než tam teda stejně spadnete. A nemyslím si, že to je, že se to úplně jako liší jako od pravdy, když tady v Praze byl nebo štík Tony Burden, že jo, zesnulý americký šéf kuchař, tak já jsem s ním o tom bavil, on říká, ten uvěřitelný, kolik je tady prostorů jako odevřených, v který nikdo nesedí. Jako to třeba v Americe jsou ty hospody, jako to praská ve švech tři roky, a najednou oni zbankrotujou, že? Jo, takže jako je to jako ho, hodně jako nejistá věc, jo. je to hodně hodně jako ne, nejistá, nejistá investice a, a hlavně tam je na tom nepříjemný to, že jako jeden den nic neznamená, že, dnešní vítězství neznamená vůbec nic, že, je to prostě jako když začali český hokejisti hrát tamhle v NHL a něco vyhráli, tak se jich ty český reportéři vždycky ptali, jestli je jako budou oslavovat, oni říkali, žádné oslavování nebude, že zítra se hraje znova, nebo později se hraje znova a musíme být znova ready, jo? takže to je společná charakteristika všech hodně jako konkurenčních jako prostředí, mm -hmm. že, že, ten, že, ten, úspěch je vlastně strašně, strašně krátkodobý. Já jsem takový lidí potkal spoustu, je to charakteristika

první dekády třeba tohohle století, jo, nebo konce 90. Kdy, kdy, všichni si říkali, jo, tak jako my tam budeme. A, a teď ten ideál romantický zní, jako že vy se k tam o ty lidi budete super chovat a mm -hmm. oni vás budou mít rádi, a vy s nimi budete povídat a oni přijdou příště znova a že se o ně budete starat a oni si to, oni si to ne, nesprávně vyložejí tak, že tam s nimi musíte každý den sedět od dvou do rána, že jo, a tak dále, a tak dále a prostě jsme jenom lidi a jenom všichni máme nějak nějakou dávku jako energie a, a entuziasmu a, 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 říkám, gastronomie se pracuje s minimálníma maržema, že jo, jako já nevím, s jednocifernýma v zásadě, jako ve většině případů a, a ten biznis je jako hodně, hodně, jako nestabilní, tam myslím, že Myslím, že to v tuhle chvíli, bohužel, který sedíme, tak prožívá spousta mých kolegů tady v Praze třeba, nebo typicky na Praze 1, mm. kde se to s, z dobře se rozvíjejícího nebo dobře fungujícího biznesu se to přes noc de facto změnilo jako v noční můru. Takže, takže není to vůbec nic jednoduchého, rozhodně to nefunguje jako státní rozpočet, když někde chybí peníze, že by se to snad natisklo a jelo se dál. Jako to, to, tohle je něco, co, co my si jako nikdo nemůžeme dovolit. Takže zde někdo by mohl vydat novou knížku, pro, proč neotvírat restaurace. Jako já to takhle to nechci říct, jako jo, já, já si prostě myslím, že že jako nahoře, nahoře, je místo vždycky, že jo, když to budete dělat dost dobře a udržíte se, tak jako super, jo, a jestli, ale říkám, myslím, že by člověk měl naprosto realisticky a bez jakýhokoliv idealismu a nějakého jako zaslepeného načení by měl naprosto brutálně střízlivě zhodnotit svoje vlohy a, a schopnosti pro to, aby úspěšně podnikal v gastronomii. Mm -hmm. To to, to myslím si, že spousta lidí vlastně ani takhle nad tím neuvažuje, takže to pro mě třeba Já jsem třeba takový, bude lidí, užitečný, já jsem takový lidí potkal desítky, já ich taky jo, znám víc hodně. jako hmm. spousty lidí, není to hezký příběh, mm. jo, protože na to se navazuje spousta věcí, které nejsou tak romantický, jak jsme se o tom bavili, že jo? prostě lidi přijdou o práci, přijdou lidi o peníze, jo, o peníze jsme za poslední dva roky přišli všichni, o veliký, jako hodně, celá ta industrie jako přišla o, o miliardy, bych řekl, v zásadě asi, no, je to, je to šichtano. Vy učíte na střední uh, škole gastronomické No a já tam a občas tak jdu jako něco říct. Jo, no takhle. Ne, že bych tam stál před katedrou naštěstí, ne? A mě právě jsem se chtěla zeptat, jak se bavíme o tom... Uh, jestli jako zakládat vlastní podniky, tak jako, jestli máte pocit, že třeba jsou tam lidi, kteří to dělají proto, protože je baví vařit a prostě jde jim o to jako vařit, anebo jestli jsou tam lidi, kteří vyloženě jako přemýšlí, já vím, že to nedá tak generalizovat, jo, ale prostě jenom takový váš pocit z toho, že by si otevřeli třeba ty svý podniky. No, to je asi případ od případu. Já vždycky, se s těma dětma, který tam studují, když se o tom bavím, tak moje, moje obvyklá věta je taková, že já říkám, já říkám, kluci, nebo protože kluku se to týká daleko víc než holek samozřejmě. Jo. Tak říkám, tak chlapci, vy když, vy když opravdu budete ochotní podstoupit jakoby to martyrium, tu, tu, ten, tu kariér, ten kariérní jakoby postup, tak když jedno krásný dne budete dost dobrý, tak se vám může stát, že prostě si odevřete vlastní podnik, nebudete na nikom závislí, budete sami svým pánem a já si myslím, že chlap toho moc víc v životě dokázat nemůže, jako, jo. Bejt svůj vlastní bos je opojná věc a nádherná. Ne, že by to bylo jednoduchý, ale život asi nemá být jednoduchý, ale prostě musíte do toho šlápnout, nedá no. se nic dělat. Ale, ale gastronomie relativně si myslím neúplně komplikovaně vám může umožnit, abyste prostě jednoho dne dělala prostě samo na sebe. Hmm, což je fajn. Což je, co říkám, což je nejvíc, jako pokud jste na to ten správný typ. A co jim tam ještě takhle chodíte říkat? No já takový, já nevím, já jim říkám takový ty moudra, no, tak jako oni si myslí, že jsem blbej, starý vůl, že, jako, že, v, že mě vlastně nemusí poslouchat moc, a nevím, nebo nevím, jestli mi vůbec rozumějí, jestli jim to, proč jim říkám to, co jim říkám, obecně si myslím, že lidi jako v tom věku, kterým jsou oni, tak asi nevěří ničemu moc, hmm. ale jako, jak říkám, já jsem tam z jedné strany jim závidím to mládí a, a, a to, že nemají ty zkušenosti, prostě já si myslím, že znova říkám to, ze svýho života můžete něco udělat, pokud jste opravdu rozhodnutá, že to uděláte, tak, tak vás nic nezastaví, ale musíte se naučit jako v gastronomii, každopádně se musíte naučit trošku trpět a být schopný snést trošku, ho, trošku toho diskomfortu a, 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 a těch té charakteristiky, kterou sebou tahle práce nese. Vy jste v nějakém podcastu řekl, že vlastně neúspěch je to, co člověka potom jako posouvá a že vlastně má ten člověk jako štěstí, pokud se mu ten neúspěch stane co nejdřív, aby ho potom co nejdřív mohl posunout. A kdybych se vás zeptala, jako máte vy nějaký takovýhle jako neúspěch? že to víte, že jo. Jako nějaký, jako který Určitě, procesem... mě se, mě se za můj život nepovedla spousta věcí a, a prožil jsem si hodně, hodně, toho složitýho. Určitě jsem třeba, když jsem byl, já nevím, koncem 90. let a na začátku 2001 třeba jsem byl šéf kuchařem Falkronu, což byla moje nejlepší jako štace životní, jako pracovní a zaměstnanecká teda, jo, tak jsem taky chtěl jít do soukromího, a taky se to celý sesypalo, takže, takže jako začínal jsem několikrát jako znova, no, no, určitě, no. To si myslím, že je třeba jako dobrá, dobrý sdělení pro ty studenty tady ty střední gastronomické školy. Ale ještě jsem se chtěla zeptat uh, ohledně toho jejich vzdělávání, protože byste taky se hmm. učil, nebo vlastně studoval. Nemluvím o tom zrovna hezky, že? No právě to jsem si chtěla zeptat, jako jestli se to posunulo tady tohle To mám obavu, že jako by to chtělo, myslím, že by to chtělo celou tu věc jako změnit od základu. A, a, a myslím, že myslím, že obecně jako by tady převládá společenský přesvědčení o tom, že v Čechách je kvalitní školství. Mm -hmm co se odborního školství týče, nejsem si s tím zcela jist. nebo gastronomické výchovy mladých gastronomických jako talentů, si tím nejsem úplně jistý. Jste v nějaký... Myslím si, že spíš ne jako než tě, jo. Hmm. A je to pro mě složitě jako pochopitelný, protože protože všude na světě se to učí podost líp než tady. A, a tady je to furt nějak tak jako takový, jako po se to dělá, no, hrozně. Jako, pokra... Chybí, tomu ta, chybí tomu ten současný, ta současná, jako ten, ten kontakt s tím současným jako světem. Asi kdybychom to měli nějak jako konkretizovat pro no, lidi, co to poslouchají, co to dobře. představí. Prostě. Dobrý. Tak dobrý v zásadě budou dělat, tvořit znalost ve třech základních oblastech. Potřebujete se naučit o těch surovinách, s kterými pracujete. Potřeb... Takže nauka o surovinách uh z -huh. zboží, znalství se tomu říkávalo kdysi. Druhá je technologie, což znamená různé techniky zpracovávání těch surovin. Uh -huh. jo? Uh -huh. Pak už potřebujete akorát zvládnout hygienu a nějaký elementární obchodní matematický věci, jak si vypočítat to či ono. To jsou to jsou v základě čtyři věci, které ten kuchař musí nějak zvládnout. Jasně. Jo, za, za předpokladu, že že je vybavený nějaký, nějakou elementární zodpovědností a, a že na to ne všechno nekašle a tak dále. Myslím, že realita současného odborního školství je ta, že se k tomu při, přidala spousta dalších neodborných předmětů. Tohle jsou odborné předměty, všechno, o čem se bavíme. Teď jsou tam předměty, které jsou všeobecně vzdělávací. Jasně. Ať už je to matematika, nebo co já vím, všechno, co se tam učí. A, na ty je z těch se teda bohužel skládají maturitní zkoušky často, které v tom oboru nejsou Nedávají úplně asi úplně důležitý. Smysl. Jo? A samozřejmě, že se to musí oříznout na těch odborných předmětech, abyste se připravili na, já nevím, na maturitu z matematiky. Chápu, jo, prostě okay. ty dotace těho Takže, jestli chci být kuchař, tak asi je zapotřebí si uvědomit. Myslím, že se snaží ty školy toho dělat hrozně moc. Mm. Že by měli, že by... Teď ten čas se musí ukrást z praxe, z odborných předmětů a tak dále. Takže vytváříme jakoby průměrný studenty všeho, který nebudou v ničem vynikat, jo? Hmm. Jak se říkávalo, devat, devaterou řemesel desátá bída, jo? Takže hmm. kdyby se skutečně šlapalo do tohohle toho, hodně by se řešila ta praktická stránka té věci, jo, tak si myslím, že ty lidi ty z těch školy, že by ty školy dělali radši a vycházeli by z nich lepší odborníci. Hmm, to asi souhlasím. A ještě by mě zajímalo, jestli tam mají jakoby někoho, vy jste říkal, tam chybí takový to moderní, prostě, že by je někdo jako inspiroval. Jo? prostě. Hmm. Já si přesně představuju, že mi tam přijde někdo jako povídat o tom, jaký jsou trendy v, v asijské kuchyni a že mě no. naučí kombinovat ty chutě Jasně. a ještě přesně jako nutriční hodnoty třeba no, těch potravin. Třeba. To bych si no. jako taky přála. No, Takže no vůbec ale neděl. bohužel si myslím, že současná a teďka nechci, nechci říkat, že to tak je všechno, ale myslím si, že když byste se v té třídě těch dětí zeptali, jestli, já nevím, světová gastronomická hvězda v, jakoby Alan Dickas třeba, že jo, superstar totální, tak jestli byste se jich zeptali, jestli je to šéf kuchař nebo americký basketbalista, tak nevím, jestli by jako vám to všichni odpověděli správně. Přitom by to mělo být jako absolutně jasný, že jo. Kdybyste řekla, jste jim řekli, kdo je nejlepší kuchař na světě, na odborné škole, tak by vám asi z největší pravděpodobností řekli, že to je Jamie Oliver, že jo. Jo, to asi ano. Jo, což což jako samozřejmě jako vypovídá o té odbornosti, ke které by ty děti jednoznačně měly být jako vedený. Jo, ale já si myslím, že největší chyba, největší chyba na tomhle celém je ta, že se tam strašně plítvá penězma a zdrojema na věci nepodstatné. Mm. Jo, že já nechápu, že je škola, kde, kde se studuje gastronomie a teď, teďka si tam nevaří ty děti sami v té škole. Jako je tam jako, si že si jako mají firmu, která jim vaří jako do jídelny. A já si myslím, že když prostě budu hmm? studovat gastronomickou školu, tak bych jako ve druhém ročníku měl mít jako nějaký vlastně přehled o tom, jak chutná já nevím, kreveta, v cokoliv dalšího, jak funguje, jak chutná pořádná čokoláda, jak chutná, já nevím, artičo, chřest, tyhle věci, měl bych mít nějaký povědomí o tom, jak, jak ta věc jako funguje, mm. jo. Jsme součástí nějaké Evropy, kde by ty, ty lidi to jednoznačně jako měli vědět. Ale nej, nejsem si úplně jistý s tím, že se takhle děje. Mm. Takže kdyby chtěli prostě si něco dozvědět, tak potom už je to fakt na nich a o nějaký jako praxi, až vlastně dokončí tu školu, tak... Myslím, a... myslím si, že to je takový ten český, jako trošku takový ten prakticismus, že, že se ty dě, dě, věci dělají furt stejně. Mm. A, a jako... Víte, zrovna my, my máme zrovna takový jako specifický obor, který se jako moc nemíní, jo? Mm. jo? Ta příroda rodí pořád stejné produkty a my je vlastně pořád zpracováváme, možná jinak trošku, ale nám nějaký moderní technologie, jako my jsme normální, jako křováci, že jo, my vlastně vaříme furt jenom, furt jenom to jídlo z těch pořád stejných surovin, který prostě ty zemědělci ať už líp nebo hůř prostě vyprodukují, Takže a v tom je to krásný, já si myslím, že nejhezčí na té práci musí prostě, nebo aspoň jsem to měl takhle já, tak na naší práci je nejkrásnější, že dostanete prostě do ruky kus něčeho skvělého. jo, a, a šáhnete si na to a porovnáte to prostě s tím průměrným a teď najednou vidíte, jak ta, jak ta věc funguje úplně jinak. Tak jako takhle má ta škola vypadat a nemá ta škola fungovat a neakceptuju argument, že ta škola na to nemá peníze, protože si myslím, že jejich jich výsostná povinnost na to aby, to, aby na to ty peníze prostě měli. Aby si je obstrali, chtějí prostě vychovávat profesionály, no tak jako. Dakar taky nepojedete, že jo? Jako, já nevím, ve Volkswagenu s jednolitrovým motorem, jo? Nějakým základním, jo? Jo, asi ne, mě? jako jo. Takže ty lidi, myslím si, že ta škola plní, myslím si, že plní ta škola o trochu víc všeobecně výchovnou funkci než odbornou. Mm -hmm. Mm -hmm. Mně se ještě líbilo, jak jste říkal, nepoznali by, jestli je to šéf kuchař, nebo jestli je to kuchař nebo baseballista. A, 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 vy jste baseball hrával? Vy jste baseball hrával? Jo, o, to je skoro okolností. No. to mě jenom tak napadlo, že na to navážu. A vy jste byl dobrý. Ale... Ne? No nevím, že můžu říct, jako dobrý. To, tak já jsem to A hrál. Jste já jsem to, to jo, ale tak to za nás hrál ještě šofér od autobusu. To bych, to, bych, <laughs> jako, to, bych, to bych, jako, asi neviděl, jako, že jsem byl tak strašně. Tak jako měl jsem jednu, dvě, tři dobrý sezóny, kdy, jsem, kdy mi to docela, jako, docela jako šlo dobře. Ale vy nejste nostalgický, takže na to nevzpomínáte. No, řeknu vám, kdyby, když se bavím o těchto věcech, tak, tak baseball má zvláštní vlastnost, jako jo, jakoby platí to pro všechny v zásadě jakoby pálkovací hry, nebo typicky, řeknu golf třeba. Mm Hrajete -hmm. golf? Minigolf. Koušela jste Já rá, jsem golf? někdy? -golf, dokonce. tak, tak říká se, že když dobře trefíte golfovej míček poprvé, tak pak je z vás ten pacient a chce to hrát porád. Tak já, když se bavím o té nostalgii, tak já si ze své baseballové kariéru, kariéry pamatuju tři asi okamžiky, kdy to opravdu trefíte ten míč tak, že, že to je, to je orgasmus, to, je jako je, to je prostě něco nádherného. Mm -hmm. jo? A teď to letí někam hodně daleko, což je jako cílem té hry, že jo, samozřejmě a je to jako super. Takže tyhle ty tři pocity já si třeba pamatuju do dnes, že se mi to povedlo před, já nevím, 40 lety. Jako. Jo, nebo já nevím, možná díl. Jo? Nevím, jak jsem to udělal, ale najednou se to v tom momentě celý se běhne a má to všechno, jak to má být a je to prostě skvělé. A hrajete ještě baseball? Vůbec ne, to jako a už dávno ne. Už. Jako jsem myslím rekreačně prostě. Ani rekreačně, jsi... už bych si tam a nás nevles asi, to ne, to ne. My teďka se hraje takový veteránský turnaj a já tam záměrně nechodím, protože je dříva, víc, jsme se tam bavili o věcech, jako o holkách a o, o takových a dneska se tam baví všichni o nemocech a mě se to nechce poslouchat, takže <laughs> já tam nechodím. <laughs> A já jsem se zrovna chtěla zeptat, jestli vám to hraní baseballu v něčem jako pomáhá takhle prostě jako, nebo pomohlo to, že máte za Baseball sebou... Se změnil můj život. Jak to? Díky baseballu jsem poznal, jsem prožil skvělý mládí, jako mezi 18 a já nevím, 29. Chlapská parta, prostě cestování po, po těch hřištích, hádky o tom, kdo hrál dobře, kdo hrál blbě, takovýhle věci. Díky tomu jsem se samozřejmě podíval do ciziny jako v roce už 79, hmm. což absolutně změnilo můj pohled na to, jak ten svět funguje a vyvolalo to ve mně touhu jako se odstěhovat z Česky, Československa tehdejšího socialistického, takže já můžu naprosto zodpovědně říct, že baseball změnil můj život. Napadlo vás už tehdy, že byste vařil? No to už jsem vařil. Ale že byste vařil jakoby profesionálně takhle, že byste otvíral vlastní podniky, protože to nebylo něco, co vlastně Lohem bylo v To nebylo vůbec jako ve hře no, ta věc, no, ale jako no, samozřejmě no, no, ta právě představa jakoby... ta představa s tím, že jako se odstěhuji ze socialistického Československa a někde v cizině budu na dost dobrý na to, abych mohl v obchodní uspět, tak ta tam samozřejmě byla. No. Hmm, já se vás zeptám, takhle nakonec, náš, náš podcast se jmenuje Stačí málo, takže hmm. si jako snažíme, aby v tom bylo nějaké tak jako poselství, uh, že prostě stačí málo a něco libovolně si tam můžete doplnit, co byste chtěl. No, ale stačí málo, když je to dobrý, tak toho stačí jako málo, že jo, samozřejmě, ale se říká, ale, ale já se s tím úplně nestotožňuju, když je to dobrý a je toho co nejvíc. Já bych to řekl trošku jinak, já si myslím, že... Člověk je v životě šťastný, když zjistí, kdy má dost. Mm -hmm. To je hezký. Tak jo. Tak vám moc děkuju, že jste přišel do našeho podcastu a děkuju za příjemný povídání. Děkuju za pozvání.